Nehmen wir doch. Spadam. Du hast eine pure Popoline. Zkouším i nový program schválně. Jsem zvědavý, jak to půjde. To jsem si změnil nějakou grafiku. Připravuju nový vzhledy. Co máme? Větráky. Tak běžíme. Doufám, že to nebude nějaký špatný. To se trošku zabolí, bude až mikrofon. Dobrý. To by mohlo být snad v pořádku. Tak. 3, 2, 1. Tak. Zapomeň se do hry. Já mu pomlej do mě. Dobrý. Au. Dobrý, že vítej. Netlačte se. Au. Ne, jau. Skočím tam? Ne. Jen tam spadnu, chudák. Co, proletím? Proletím. Jo, zkusíme prostřelit chválně. Se proběhnu, nebo ne? Ne. Ne. Báš moc zonu. Ještě jednou, musím to riskovat. Kašlu na to. Dvakrát to dost. Ne! To si dělej sám, že se prohrál v prvním kole, ne? No, dobrý, jak jsem prohrál. Až šla to. Dobrá rozehra. Jde pryč, nezajímá mě odměna. Zase to dělají určitě ty uši. Kdybych neměl ty uši, tak to všechno bude v pohodě. Skip. A play. Help me. I'm falling. Something. Co jsem chytil? Co je? To bude hrát? Zatím nic. Akorát padám. Ah, už běžím. Jež džungle. Jungle biome. Uvidíme. Ale. Among Us bez hlavy. Přesně vedle. Se daří. Hmm.
Ne. Čau. Ivo. Jsem rozehraný vůbec. Jo, jsem zase se nekvalifikoval málo. A jdu do pičic. Kvalifikaci. Co pak mě čeká dál? Běžíme. Ježíš, oni tam ještě dali tenhle ten rotovací stroj. Banán, hrozný banán. Banán, hrozný. To je jenom dvě, jo. Pryč. Jsem tam čuměl jak nevím co. Já se sám to bugnul. Sám zůstal ten nápis, že jsem eliminovaný. Na to jsem dobrý, to se mi daří. Nedělej ty už, já musím dát pryč. A musím bez oblečení. Nebo potřebuji brýle, protože nevidím. Fuck. Teď to určitě půjde. Jak to naskočilo hned. Poslední tři a nic. Ach, na to se napiju. Jdem. Mohl bych se dostat aspoň do finále. Asi novej cíl. Testy. Prostředkem. Dobře, nejdu. Nejdu prostředkem. Sakra. Tak, děkuju, větráku, se všechny odhodil. Většinu. Kladiva. Vůbec mě. Vůbec se mě neodky. A tady to zkusím to risknout. Já to projel. Hezky.
hezký. To jsem mezi prvníma. Pěkný. Me gusta zase už dívej. Me gusta. Me gusta. Me gusta. To je poslední. Ale sumo. Počíl. A nekvalifikoval se. To dobře znám. Moc dobří. Mink. Tak co pak je další závod? Mohu dát aspoň do větší obrazovky. Vidí v okýnku. To je ono? Jo, tohle chci. Noha! Teď ale nevidím sakra na... Takhle je to fajn, dobrý. A běžíme. Jako poslední, jo. Ale Sonic. Ty tu nelhal. Spadni. Jau. Sonicu, spadni. Co dělám? Krásný. Sonic běží moc rychle. Já jsem poslední. Paráda. Páčka. Hop. Hop. Au. Cestý. Sonic, dobrý lemový. Hezký. Jo. Počkej mi, au. Příště mlč. Příště mlč mi. Au. Au. Můžete mě pustit? Au. Krátka. Hop. Hezký. Hezký. Dveře. Hop. Hop. To. Ne. To si dělaj sem! To bylo wow folks. To mi nelíbí takovýhle blízký vítězství. Jo, 23 už. Už jsem se rozehrál trochu. Ale jenom opravdu trošku. Pepsi. Pepsiken. Pepken. Banán, something, něco. Men. Běžíme. Sakra, jsem nekoukal, co to je za mapu. Nevybruj. A sakra, to je tady ta trať, jo. Paráda. Nezapomínu, že tam je jáma. Děkuju.
Já se tam nedostanu. Já jsem zapomněl, že se má skákat, no. Moje chyba. Do třetího kola jsem se aspoň dostal. Dobrý, můžu odejít. No comment. Tak a teď jdu bez oblečení a vyhraju. A nebo... teď nikdo nebude vědět, kdo jsem. Jsem impostor, nebo normální crew member. Adam, help me. Ten dopad? Já ne, pořád padám. Možná někdy příště dopadnu. A padám. Asi ne. No, to je jedno. Někdy snad dopadnu. Jakrát to je? Jo, to jsou. 3, 2, 1, go! Hop. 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 Paráda. Sakra, honí mě Sonic. Budu první? Asi ne. Purníkový Sonic. Nechytil. Doufám, že spadne. Kladivo. Me gusta. Kde je to drikin? Nelítá úplně všude chuda. A... o to, že to možná má, ale bohužel ne. Tak už jsem se rozehrál. Když jsem to říkal před kolem a kolem před tím kolem. Už teď snad. Jsem do toho finále se chci dostat. Když už to vypadá, že dneska nevyhraju, tak v finále by to mohlo být aspoň. Aspoň něco. Pojďte mi tam hexigony a já hned půjdu dolů aspoň. Dá se spít? Bokuá. Tak běžím. Dan dan dan. Au. Go.
se všichni tlačí. Proč jsem skočil? Padám ve vzduchu pomalu. Vypadám do země. Je předběh. Super, jsem bez speedu. Všichni mi přejede ženou teď. Ne! To je, proč se tam zastavil? Kvůli tomu nevyhrál, tak si mě nepřeje. Ty, dělej si srandu. Ach jo. Ježiši, tohleto. Počkej, já už nehrám. Co to proč? Zapomněl vyskočit sakra z toho kola. Ryš. Skip. Play. Sejera to má pěkně přidělaný. Chci vůbec spadnout. Já chci mít tu postavu bez hlavy. Když budu bez hlavy, tak budu lehčí a určitě to všechno vyhraju. Rýtup. Guys, určitě se nedá ani vyhrát. Hraju už sami profesionálové. League player, to dělají. Hrajou teda, nedělají. Dělají to určitě taky. A co to, ať si každý domyslí. Běžíme. Will be big. Ale já jsem nepřijel, super. Sesi. Zkusím to bokem. Hop. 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 Jo. Bang. Bang. To jsem to... Tak ale teď se vůbec nekouk. Ale dobrý. Cesty. Dobrý. Vysknu to. Skvělý, děkuji. Dobrý provoz. Pokluznat se. Nebudu riskovat.
very good. I am in finish line. Sakra, tam doběhnu nějak rychle. What next? Funguje to? Funguje to. Hej, kde mám obrazov? Tady, dobrý. Seesaw. Ježiš, to je tady to, co nakládám. Tak, lidi všichni kolem spolupracujeme, aby jsme se dostali co nejblíž k cíli. A na konci se můžeme zradit. Doufám, že je to všem jasný. Dobře, není to moc jasný. Tady tail. To tady dělá tail. Two tail. Nahoru. Hop. Do prostředka včetí. Pryč. Ať už spadněte. Aj, jej, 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 jej. Balanc, balanc. Jsem balanc! Tupáci! Tyhle, to je rozházený celý. Do prostředka. Oni tam prostě budou, to je nenormální. Ne, to nemá cenu. To je přesně ono, tam všichni se snaží dostat jako první a takhle to dopadne. Nezájem, pryč. Skýp. Nezájem, tohle je, že lidi neumí hrát. To se nedá považovat ani za závod. Všichni lezou rychle, rychle do pryčku, ať můžeme rychle. No comento. To padá malé dlouho. Dizzy. Já jsem taky dizzy. Z toho před posledního kola jsem dizzy. Relax stream. To určitě.
Tak, jdem. Halo. To je zase poslední. Všichni se narvěte přede mě. A všichni skákejte. Tak, rádně, no. No, to mě vyhodili. Pardon. Toto hraje teď hromada lidí, ne? A všichni to mají už naučení na spaměť, ne? To když to nebylo free to play ještě, tak to nikdo pomalu nehrál. To free to play už to hraje úplně všichni. Všichni se naučili úplně všechny levely. Když to nikdo nehraje, tak to nemá pomalu šanci vyhrát, to vypadá. Se nedivím, že všichni přešli na tu druhou hru. Jak se to jmenuje? Zapomněl to jméno. Na Steamu, free to play taky. Mobilní Fall Guys. Jak se to sakra jmenuje? Chci si podívat. Hrála to hromada streamerů. Jmenuje se to... Tady to. Ale nevím, jak se jmenuje. Stumble Guys, to je ono. Stumble Guys. To se určitě hraje líp. Můj oblíbený slime climb. Climby? Something? I don't speak English, sorry. Ani česky nemluvím. A mluvím vlastní řeči nějakou. Teda nevím, co ani je to za řeč. Učině vzpomněť. Tady se schůl. Tak. Lády. Já vím, že je zkrátka, ale to chci. Tak. Tady ta gravity není. Tak, tady z cesty. Tak, to nikdo nejde krajem, jo. Proč? To on tam ještě nikdo nedošel. Ne, ty! Co to sakra bylo? Tak. Je, co to? Já chci jaký? Pustím někomu. Já jim dejte. Bylo tam stejná skáka, když už všichni jsou v cíli. Likely. Aha, to není pěkný. Pěkný. Co pak bude teď?
něco zajímavého nebo něco šíleného? To mě dost zajímá. Aha, už to vidím vlastně. Jump. Jo, to... Co? Jo, je to ono. To je finále. Není, škoda. 3, 2, 1. No jo, to začíná. Chytačka. Hele. Za chvilku zahnou pár plošinky. Ne, ne, ne! Why me? Jsem velmi zahamben. Toho jsem tam nečekal, že takhle hodně po... Sprostý slovo. Po sprostý slovo. Nebo po tečka tečka tečka. Eru. Sakra, jsem zapomněl. Finále by byl hexagon, jo. Pryč. Pryč. Já to nechci vidět. A jsem pryč. Dosáhl jsem další level. Toto byly jenom 3 kola a finále. To nás bylo tak málo. Musím splnit. To musím jet. A tady je ten event. Goda, goča, goda. To já jsem v tom vyhrál. Ne, jo, vyhrál. Tak jdem hrát Sonicu. Myslím, že to byl ten poslední a to jsem to nějak přehlíd, sakra. Ten pohodě. Ty umíme jim poslední tratě na to. Proč jsem to nehrál v začátku, jsem tady zahodil 40 minut. Já jsem chtěl hrát právě Sonica a kouknout se na Sonica. A místo toho jsem hrál padání. A sakra, to mám sbírat body. Dáte si srandu. A kápu zase padat. Proč jste dali tu kameru takovou? Já se na to... Ne. Prostě já nedostanu žádný. Jděte do prčic.
popsal momentum. To mi ztratil. Teď se můžeme spát. Ale teď se objevit. Ne. Tak teď. Teď. Nechte mi taky nějaký. Ano, hodu. A nahoru. Dobrý. Vydržte to. To bylo pozdě. Yes. Jsem kvalifikovaný. To co ten tam nějaký zasekl je chudáka. Jenom koukám, že to zdal. A teď do boku jdi, do boku. Proč jsi skočil? Já to mi potřebuje ještě jeden. Kde on to nedal? Jeden blbej prstínek. Nebo spíš ring, ne prstínek. Teda, to ringy nebo to jsou kruhy nějaký? Jsou to ring? Nebo nejsou? Určitě jsou. To je zase dokola, jo. Myslím si, že tam dá něco jiného. Teď kolik, teď máš mi 30 nebo co? Ty nahoře nejvíc bodů. No, když jsem to říkal. 35. Že tady stojím, tak dostávám prsteny. Já se proběhnu. Je parchant. Trochu. Dáme zo. Co má? Ne. Nech. Nech to nedr. Yes. To je jako druhý jsem skončil, pěkně. Pěkný. To je kůň. Kde ten se tady vzal? Super Sonic tam byl. Dlouhneme jako jinýho. 15, 33, 18, 27, 19, 22, 24, 30. Potřebujeme pár. 20, 32, to pořád ještě to nezískalo. Tak teď to... Ježiš! On spadl! Pořád ještě ne. To by byla se mě, kdyby prohrál.
Jenom? Dejte tam něco jiného. Nebo to je všechno jenom běhání? Sbírání prstenů? To jako něco jiného, třeba závod, kolem dokola. Nebo že by? Ne. Finále, Kde jsem? Nahoru! Prohrávám, no. Mrchlí! Au. Au. Ty někdo má už 48? No ty. Dobrý, dostal jsem se do finále. To mi stačí. Ju. Ty nějak to nepřečtu. Co to bylo? Mám 200 drahokamů, jo? Já jsem myslel, že tam aspoň bude něco zajímavého, že jo? To bude sam běhání, jo? Jsem jich neskutečný s Ring Collection. Dobra. Tady zkoušíme tohle. Dostal jsem něco, ale dostal. Na to nemám. Takhle co musíš všechno udělat, abys dostal to, když to dokončíš, tak dostaneš jenom boty. A tam to se koupil asi v krámu, nebo co teda. Jo. You are too slow. Proč nám nedali Tailsa? To bylo dražší, ale koupit i doktora Eggmana. Jdeme, teď zkusím teda tady ten challenge. Play. How to play? Proskoč skrz díry a dostaň body. Easy. Tohle mi vůbec nejde. A dávno se by mě mohlo odpinknout tam, kam potřebuju třeba. A nebo taky ne. A sak. Testy. Koukám, že to udělali úplně všichni. Dobrý. Ne! Sakry. Ne!
jeden bod. Děkuju. To stačil někam do. Musíš vždycky se pláchnout tou palicí něco. Dobrý. Děkuju. Ne. To se dělá? Proč do mě naráží? Super, tak se nekvalifikuju a to hrám. Může mě to pustit? Jak te... No to... Nechám to doběhnout. Paráda. Další disciplín, která mě opravdu nezajímá. A koukám, kdy to bylo, kdo to udělá první, tak vyhraje. Tam byl výherce. Pryč, pryč. Tenhle challenge vůbec. Vypnout. A zkusíme solo. To jsou beaty. Co už spadneš? A dva lidi, já mu budou chybět to nebo co? Spadá to, že jo? Se sakra, jo. To jsem hrál už? Asi jo? Asi jo, ale moc si to nepamatuju. Přesně to mám. Tři, dva, jedna. Můžeš přestat strkat? Jsem zdržel zbytečně. To si dělaj s... Kolu. To, když jsem začínal streamovat, tak jsem byl v klidu, teď jsem čím dál tím víc naštvanější. Čím to asi bude? Možná hrou? A to není možný. Tomu nevěřím. I když... Ne, tomu nevěřím. Už spadneš? Co?
Co to je, sakryš? Tohle jsem nikdy nehrál. A to si jsem na 100% jistý. Je dráha to sebe točit, ne? Ještě až tam budou lítat překážky. Co to sakra je? Dobrý, tak asi konec. To asi jenom se podívám na začátek a... To bude tak všechno. A gravity, no. Budete přestat strkat se tady? Au. No, koment. Co to bylo, sakra, za dyb... Ach. Tak rád to zapomněl se vypnout. Nezajem. Pryč. No, vůbec mi to neukazujte. Nemám slov. Jsem velice naštvaný. Já raging. Ranginguju. Padni už. Co? Nevybruj. To na mě hraje ten jeden. Už asi ví, že prohraje, tak ani neběží. Co
Nevím, jak se to stalo, ale proběh jsem to jak legenda. Asky. Tak to jsem nečekal. Disco. To jsem proběhl do 30 sekund, ne? Všichni vypadněte, ale nechte mě tam jenom, ať můžu vyhrát. Co pak bude za kolo? Mějte hexigon, ať prohraju hned. Nebo to sci-fi, to bylo taky superový. Koukám, že to je nový šampion můj na... No, DoorDash. To je o štěstí pomalu. Když se nás bude kvalifikovat kolik 10. Jestli jo, tak to je konec. To nevypadá dobře. To bude asi konec pro mě. 26 se kvalifikuje, z kolika? Start! Takže konec. Nevím, proč tam byly jenom jedny dveře. Tak chci. A ještě jsem na to z toho trofej. Ještě si ze mě to trochu utahuje. To je úžasný vítězství. You are kidding for me? What? To jsem to řekl za debilitu. Se jinak sednu a bude to určitě líp. Zase jsem zapomněl odejít. Ruce dál. Já jsem chtěl odejít a musím tady teď být. Už můžu jít pryč. No, už jsem dlouho nevyhrál. To je špatný. Sakra, to jsem nechtěl. Ah, dobrý. Pokud nevyhraju, tak půjdu hrát Stumble Guy. Ráda, děkuji.
A jak mě trefí ta palice, uhni! Fall Guys Dev. Pokud nechcete, abych šel hrát konkurence, tak mě nechte vyhrát. To mám připravený, když tak. Takže si nedělám srandu. Myslím to smrtelně vážně. Tak tady si asi budou všichni podrážet nohy. Neboli se budou všichni chytat a stahovat dolů. Jako to normálně dělají. Dun, dun, dun. To je, že je to jenom nějaká plošinka, která by byla rovna? Nebo hned naší? Takže se chytat. Třeba by spadl. Se soustředit. Dobrý, jsem tam. Můžu kecat zase kraviny. Bla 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 bla. Už kecám kraviny. Bla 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 bla. Tak jo. 26. To jsou tak dvě kola ještě do konce. Jedno, dvě. Kdo ví? Já ne. Co to je zase za trať? Co to krucinál je? Hm? Toho jsem taky nehrál, nebo hrál možná. Jde ta plošinka? Nebo ono to jde na nás, ne? Jo.
Ne. Se zaseklo nebo co? Toto... Proč byli všichni zaseklí a... Co se to děje? Co to je? Proč je... Se rozbila kamerami nebo? What? Kvalifikovat tak málo lidí? Co to? Hex! Proč? No, aspoň jsem se dostal do finále. Kdo bych se smál, kdybych to vyhrál? Ale jsem si na 50% jistý, že prohraju, ale můžu skočit dozadu. 3, 2, 1. Ne, proč? Jak kdo je nahoře, tak vyhrám asi už. Parchant! Já vám dám. Přesně tak. Ach jo. Velice naštvaný. Až začalo pršet. Proč jsem dostal koruny?
Od